pokud to nebude z nějakého frameworku nebo předpřipravený, ale bude to šitý od začátku na míru, tak se to do 100 000 určitě nevejde. Jestli si někdo myslí, že jako vybuduje aplikaci, která prostě bude úspěšná a bude žít sama, tak si myslím, že je hodně na omilu právě. No. Taková ta logická myšlenka mě vede k tomu, že tohle jednou stejně asi budou dělat stroje, protože lidi to nebude bavit. Dobrý den, já vás vítám u pořadu Světa zítřka. Dneska se podíváme na programování a na programátora ohledně Android aplikací. Já tady vítám Pavla. Ahoj, Pavle. Ahoj. Pavel Cvetler je z LiveSportu, je to tak? Říkám to správně? Správně. I včetně toho tvého jména? Jo, to si trefil nakonec dobře. Super, já jsem si to docela dlouho trénoval. Pavle, a ty jsi docela specifický příklad programátora, protože programátorů je v České republice nedostatek a obecně, když se budeme dívat na programování v Javě, což jsou Androidí aplikace, tak je jich ještě větší nedostatek. Já říkám docela s oblibou, že i špatný programátor je u nás dobře placený. A ty máš takovou velkou historii, protože já o tobě vím, že ty už jsi snad programoval v plínkách. Někdo dostává od sudiček různé a ty budeš krásný, chytrý, ty jsi asi dostal klávesnici a Javu. Nebo jak to s tebou vůbec bylo? Kde jsi začal, co tě motivovalo k tomu a kam ses dostal, popřípadě kam budeš se chtít dostat dál? No, svým způsobem máš pravdu, že jsem to dostal už v plínkách, protože můj akronym je PC, takže tam už to bylo jako daný, jako Pavel Cvetler. No, nicméně já jsem se k tomu vlastně dostal tak, že když jsem byl malej, kolem 5 let mi asi bylo, tak můj táta přinesl domů prostě první počítač. A tam to začalo? No, tam to začalo taková jako zvědavost, že se mi to líbilo, co tam furt dělá, co tam mačká. Teď ono se tam něco objevuje, jsou tam nějaký obrázky a to. Vzpomeneš si, co to bylo za počítač ještě? Myslím, že úplně původně to byla 286. A za 50 000 určitě, to stalo tenkrát mailem, že jo? V té době jsem asi tady ty věci jako úplně nevnímal, mě spíš zajímalo. Tak krabička jako taková, cvaká. No, ke který jsem vlastně jako moc nemohl, tak možná o to víc jsem byl pak zvědavější právě. Vím, že to jako chvíli na to byla 386 a pak nějaký Pentia, tak jako vím, že to táta jako postupně upgradeoval, ale já jsem neměl jako většinou možnost k tomu jako si sednout na nějak díl. Vím, že mě tam hodně zaujal Doom. Od té doby jako se mi ta hra líbí, když jsem ji snad sám asi nikdy jako nedohrál tu jedničku s dvojkou, hrál jsem ji, ale to... Člověk by ani neřekl, že už na 286 byly tyhle ty hry, no. Ale je pravda, že něco se hrát muselo. Když se na to zaměřím, tak v té době, na té 286, kdyby si ji nedostal, myslíš, že bys byl programátorem, nebo kdyby ses k ní nedostal? To je dobrá otázka, no. Přemýšlel jsi nad tím někdy? Já si myslím, jakoby, že spousta věcí právě, které se stanou jako v budoucnosti, mají někde nějaký základ, takže právě si myslím, že tady to asi bylo, jakože mě to možná zaujalo. Dalo by se říct teda pro diváky, jestli chcete vypěstovat nebo aby vyrostli z vašich dětí úspěšní programátoři, kupujte jim 286? To si úplně nemyslím, ale svým způsobem máš pravdu v tom, že je potřeba ty lidi nějak zaujmout. Pro mě to zaujetí asi vzniklo z toho, že se mi to líbilo a nemohl jsem k tomu a o to víc jsem to chtěl. Asi. Jo, takže kupte jim to, zakažte jim to a oni to budou chtít. Takže to je ideální. Dobře. Určitě to můžeme vyzkoušet. Mě to ještě teprve čeká potomci, takže potom si to vezmu k srdci a řeknu ti, jestli to funguje nebo náš. Budeš housatý, tak ti potom řeknu, jestli mám malé programátorky a programátory. A když se potom podíváme dál, tohle byla úplně první teda inspirace s počítačemi, protože v té době to byla velká rarita. To si asi nemohl dovolit kde kdo. Tak ty už si začínal si oťukávat s programováním velmi brzo. Předpokládám, že tvoji vrstevníci naháněli slečny. Bylo to tak? Nebo naháněl taky? Já jsem naháněl taky, to asi normálně. To si zvládal všechno? No, tak samozřejmě nebyl jsem takový ten typ člověka, co měl počítač a seděl jenom u něj. Právě naopak, jako, když už jsem pak měl svůj počítač, někdy třeba na střední, tak jsem se snažil stejně jakoby chodit ven a sportovat. Myslím si, že to je takový rozdíl proti těm dnešním dětem, který naopak spíš sedí u toho počítače, mám ten pocit. Takže byť jsem ten počítač měl, tak v té době. A taková ta klasika, když si někdo řekne programátor, tak vidí takového toho brejlatého pána, většinou s pleškou, sice inteligentní, sedí někde v koutě, kde ostatní lidi nejsou, někde v ústraní a něco tam dělá, to jsou nebo s kapucí někde v kavárně, takový ti hekři. Ty seš asi pravý opak. Jsi říkal, že jsi teda sportoval, zároveň si programoval. Čím to je, že u tebe je to výjimka, potvrzuje pravidlo?
Já si právě myslím, že takový jako nejsme úplně. Že se to nedá úplně jakoby globalizovat, že by se dalo říct, no tak všichni ty programátoři jsou hodně divní týpci, který prostě nosejí manžestráky a prestiže. To jsem slyšel jako mockrát, třeba když jsem potkal nějakou kamarádku na vysoký, tak říkala, a ty jsi z Felu, jo, a nemáš prestiže, to není možný. Takže myslím si, že to je takový jako nějaký předsudek zbytečný. Myslím si, že dneska může programovat úplně každý, kdo bude prostě chtít, se to může naučit. A bez ohledu na to, jak vypadá a jak se prostě chová ve společnosti a tak. Takže si myslím, že nebo takhle lidi, co znám, tak většinou jsou normální. Možná to přijde jenom mně, třeba mám posunutý to normální někam jinam. To je samozřejmě možný, ale... Myslíš, že se programátoři dřív a dnes v dnešní mládeži, což už se nás netýká, tak myslíš, že dnešní programátoři jsou zase úplně jiná skupina lidí, nebo to zůstává pořád taková ta mentalita? Protože lidi v dnešní době, ty jsi sice přišel k technice velmi brzo, já třeba jsem se dostal k prvnímu počítači někdy na konci základky, byly ještě takové ty počítače, klávesnice, kde bylo úplně všechno a televize, ale dneska dostávají tablety ve 3 letech a k té technice mají hodně blíž. Myslíš, že to zásadně mění to, jaký přístup mají k programování a vůbec k těm počítačům? Řekl bych, že částečně v tomhle budeš mít určitě pravdu, ale spíš než to, že to dostávají ve 3 letech, si myslím, že to hodně ovlivňuje to, kde všude prostě ta technika je a co všechno prostě potřebuje nějaký řádky kódu. Jo? Myslím si, že dřív prostě nebylo tolik technologie kolem nás. Jo? Třeba máte tady chytrý zámek a někdo prostě pro něj musel napsat ty řádky, který otočí prostě bohužel tím serverem. To také. Takže já si spíš myslím, že to prostě ta společnost jako vyloženě potřebuje mít víc těch vývojářů, aby mohli prostě psát ten kód. Někdo to dělat musí, že jo? Řekl bys, že programátorů je v dnešní době nedostatek? Určitě. Proč si myslíš, že to tak je? Proč si myslíš, že tvoje profese, kterou ty děláš, která tě pravděpodobně baví docela dobře i živí, tak proč je tak nedostatečná? Proč je spoustu ekonomů a dalších profesí? Myslíš, že je potřeba doprve tu generaci vychovat? No, to je těžká otázka, no. Myslím si, že dřív nebo později prostě těch programátorů pravděpodobně bude většina. Tak jako dneska prostě jsou lidi třeba, kteří doplňují zboží v obchoděku a tak, tak jako taková ta logická myšlenka mě vede k tomu, že tohle jednou stejně asi budou dělat stroje, protože lidi to nebude bavit a někdo je to bude muset naučit. Takže místo toho, aby prostě se řeklo programátor, tak to bude třeba programátor automatů v obchodě, programátor prostě já nevím. Něčeho. Takže myslím si, že to bude jakoby častější a častější ta profese. A tím, jak prostě roste to odvětví a je potřeba víc a víc právě těch lidí, co ten kód píšou, tak si myslím, že možná ještě ty mladí na to třeba nestihli zareagovat dostatečně a studují třeba něco jiného. A možná žijí jenom v takové divné bublině a myslím si, něco, co tak ve skutečnosti není. Představ si, že teďka za kamerou, za obrazovkou následuje spousta lidí, kteří uvažují nad tím, čím se stanou. Znáš to, když jsi malý, chceš být kosmonautem, popelářem, policajtem a spoustu profesí. Já, kdyby byl dneska malý a věděl všechny tyhle informace, což se mi nestane, tak bych chtěl být programátorem. Co by si vzkázal té generaci, jak začít? Ono je spousta lidí, na to má spousta názorů. Já jsem přesvědčený o tom, že nejlepší je prostě to zkusit. Takže hello world a prostě začít. Jo, určitě je dobrý si pak něco přečíst, ale vyloženě takový, my tomu říkáme jako zašpinit si ruce, zkusit si prostě něco napsat, je dobrý, člověk pak zjistí třeba, jestli ho to baví nebo ne, a potom, když ho to začne bavit, tak se o to začne zajímat víc, začne třeba něco číst, chodit na nějaké konference, potkávat nějaký lidi zkušenější a získávat od nich ty znalosti. Tak. Co výběr jazyka? Protože těch programovacích jazyků je dneska hodně, je jich víc než zdrávo pro servery, pro mobily a pro weby. Čím by si doporučil začít to, jak z pohledu, že to bude víc easy pro ty lidi a zároveň to bude mít větší, ta syntaxe a všechno, co se tam potom píše, tak bude mít větší prostupy do těch ostatních jazyků, protože dneska je málo programátorů, kteří se vyloženě specializují na jeden jazyk, protože ten jazyk může zahynout, může přijít jiný a je potřeba mít i takové obecné znalosti. Ty jazyky nejsou úplně diametrálně odlišné, ale čím by si ty doporučil začít pro, dejme tomu, 10letého programátora? To asi záleží na tom, co bych chtěl dělat, si myslím, hodně. Programovat. Jasně, ale mně tohle to přijde, že to je furt ještě takový v povědomí lidí, že programování je prostě jedna profese.
Já jsem nedávno jakoby se o tom s někým bavil a přišli jsme na takový jako docela adekvátní přirovnání, a to je jako, že to je jako doktořina. Nemyslím si, že by to bylo třeba, já nevím, tak složitý, pravděpodobně, nevím, doktor jsem nikdy nebyl, tak těžko se to porovnává, ale že máme prostě svoje specializace každý. Takže to není takový, jako kdybych přišel k zubařovi a řekl, pane zubaři, já jsem si zlomil ruku, potřeboval bych sádru. Tak já mám takový pocit, že stejně tak jako vnímají lidi, kteří nejsou programátoři, jako programátory. Řeknou, on programuje, tak tady mi zprav třeba tiskárnu, tady mi pojď udělat síť, tady mi napiš aplikaci pro mobil a tady vylaď prostě perfektně server. To je takový Farda Mlovenec, MacGyver, který umí úplně všechno. No, tak to právě není. No. To mě právě pobavilo, k tomu mám jednu takovou možná vtipnou příhodu, jestli můžu to. Klidně, jasně, povídej. Není to zase tak dávno, co mi právě volal Tchán, říkal, že má problém s laserovou tiskárnou, že mu to tam dělá fleky právě. A říkám, aha, tak to nevím, jestli voláš tomu správnému, já tiskárny jako moc neznám. A on, no já jsem to rozebral, tam jsou taky válečky. Říkám, aha, a právě v tenhle okamžik se dostal podstatně dál než kdykoliv já. Takže bylo vymalováno. No, takže já si myslím, že to je právě škoda. Abych se vrátil k té původní otázce, jaký jazyk zvolit, tak já si myslím, že je několik jakoby jednodušších jazyků, nebo jednodušších. Myslím jednodušších z pohledu třeba materiálu, z pohledu, kolik toho je napsaného, protože čím víc toho člověk má dostupného, tím s nás se to učí a tím je to jednodušší. Tak obecně pro obě ty platformy je toho spousta, jako Android i iOS. Takže tam si myslím, že člověk neudělá chybu, když si vybere cokoliv. Když si vyme... Pardon, jenom pro Android se programuje Java, nebo teď nově třeba Kotlin, je docela zajímavý hodně. Aha, nikdy jsem neslyšel, ale dobrý. A co se týče iPhoneu, tam se programuje? Objective-C a Swift. V čem... Když budeme teda rovnou pokračovat a vrátím se k té původní otázce, v čem ty jsi začal programovat? V C-čku. V C-čku. A bylo to, protože to bylo dostupné třeba na škole? No, měli jsme prostě předmět, na který jsem se přihlásil. Takový spíš jako volitelný, byl k tomu pak i nějaký odpolední kurzy a tam jsme vlastně psali C-čko. A to se mě líbilo. A jaká je tvoje nejúspěšnější aplikace, kterou jsi udělal? No, moje asi žádná. Protože moje aplikace jako moc úspěch nemají, protože na ně nemám moc čas, abych se jim věnoval. Takže jakoby nejúspěšnější je spíš jakoby z té pracovní sféry. To je oboje pořád, jsou to pořád, je to jasně, full kód? Je to částečně můj kód, dneska už je tam spousta kódu i od někoho jiného, protože to vyvíjíme ve víc lidech dneska už. Ale ta aplikace má jako veliký úspěch. Pokud narážíš prostě na aplikace od Liveportu, tak myslím si, že to je asi... největší úspěch, co si můžu představit jakoby s těma aplikacemi. Dokážeš počítat stažení nebo něco, podle čeho se to dá porovnat? No zrovna včera jsem koukal, právě bylo tam lehce přes 26 milionů v součtu. Takže nějakých 19,5 Android a 6,5 iOS. Kolik takový tým čítá lidi, aby udržovali takovouhle aplikaci v chodu? Protože to asi není jednorázová záležitost. Lidi si mnohdy představují, že dají určitý balíček peněz, naprogramuje jim někdo aplikaci, hurá, hotovo, postavený barák, nemusím natírat, nemusím sekat trávu, vůbec nic. Ale to je v podstatě živý organismus. Mění se systém, který je zatím, mění se požadavek těch lidí, takže ty musíš neustále přizpůsobovat tu aplikaci. Je to pravda? No, já myslím, že s tím přirovnáním k tomu baráku si to úplně dokonale trefil, protože když si právě ten barák jako koupíš, tak tu trávu sekat musíš, plot musíš taky natřít. Občas to chce udělat nějaký radikálnější prostě změny, jako třeba vyměnit vedení elektriky. Takový ty hodně elementární věci, prostě bez kterých ten vnitřek jako nefunguje. Tak přesně stejný je to s tou aplikací. To si myslím, že byl perfektní příklad právě. Jestli si někdo myslí, že jako vybuduje aplikaci, která prostě bude úspěšná a bude žít sama, tak si myslím, že je hodně na omilu právě. No. Těch lidí, ten tým? Promiň, no, aktuálně je nás jakoby 7, co děláme na Androidu a iOSu. Dohromady je nás asi 13, protože máme ještě jakoby webovou část toho projektu a samozřejmě některé věci s tím webem sdílíme, ty aplikace, takže se to těžko definuje. Pokud ti zajímá čistě ten nativní kód pro ty aplikace, tak je to 7, pokud celkově, tak je to 13, s tím, že jakoby to, že ta aplikace vůbec mohla vzniknout, v podstatě není práce 13 lidí nebo jednoho člověka. Zatím jakoby spousta dalších technologií právě, které si děláme u nás, což je na tom to zajímavé, že si to stavíme
To věřím. Od základu. Jak to vidíš v budoucnosti programovacích jazyků? Myslíš si, že v budoucnu třeba přijde nějaký vyloženě univerzální, nebo pořád bude nějaká specializace? Protože ty vrstvy, různé frameworky pořád se neustále posunují. Ve finále si tady naznačil i velmi zajímavé téma, že spoustu těch věcí za nás budou dělat stroje, ať už budou jakékoliv. A jak to vidíš v budoucnosti? Co myslíš, že bude hrát největší prim a na co by se teďka mladá generace měla zaměřit? Myslíš, že to stále budou mobily? A nebo už se budeme přesouvat do chytrých měst, chytrých domů, popřípadě umělé inteligence, strojového učení? Jak to vidíš ty osobně třeba? Já mám ten názor, že ty jazyky jakoby přicházejí a odcházejí ve vlnách. Já jsem to viděl dokonce v jedné přednášce a s tím názorem se jako poměrně stotožňuju, protože je to opravdu pravda. Že některý jazyk bývá v nějakou chvíli prostě na špici, potom jakoby začne upadat a nahrazuje ho právě jiný jazyk. Proto si právě myslím, že i většina jako lidí není takový, že by řekli tak a já píšu prostě jenom Javu a nic jiného nedělám. I když takový jsou, samozřejmě, protože pro tu Javu tady asi místo bude vždycky. Nicméně k tomu původnímu dotazu, myslím si, že dneska je hodně jakoby hlad třeba po takových vývojářích, o kterých se moc nemluví, třeba ruby vývojáři jsou jakoby strašně nedostatkový zboží, než zrovna třeba my bychom je potřebovali jako firma, my potřebujeme vývojáře v jiných jazycích. Promiň, ruby je záleží do serveru? Jo. Jenom abychom řekli pro lidi, kteří vůbec nejsou. Je mi jasné, že člověk, když se baví o něčem, co ho strašně moc baví, tak ztrácí přehled o tom, jestli mu druzí rozumí. Já ti rozumím, ale může se stát, že následuje někdo, takže proto jsem to zmínil, jestli je to serverová záležitost. Jo, děkuju, s tím já mám obecně problém. Takže. To si myslím, že může být někdy výhoda, když ostatní neví. Přiletíš na dovolenou a všichni ti rozumí, přestože jsi v zahraničí, tak to nemusí být vždycky výhoda, že on se může pořádně zanadávat. Ale vraťme se k tomu, k těm jazykům, které si myslíš, že jsou jako budoucnost. No vzhledem k tomu, že si myslím, že poměrně jako rostoucí odvětví je takový to Internet of Things. To znamená jakoby pro diváky asi internet věcí. Ano, skvěle. Takže to si můžete představit právě jako třeba chytrý zámek, nebo já nevím, světla doma, přes termostaty a vlastně vůbec chytrý domácnosti a všechny tyhle ty věci. Tak většina těch věcí se píše v C-čku, si myslím. No. Toto C-čku už je docela dlouho. To je hodně starý jazyk, ale zase tím, jak já jsem s ním začínal a i jsem v něm prostě něco napsal, tak jsem prostě přesvědčený, že to je jeden jakoby z nejefektivnějších jazyků, co může prostě běžet. No, nebo takhle, s kterým já mám zkušenosti. Pamatuju si právě třeba takový hezký příklad. Jsme měli ve škole nějaký předmět, kde jsme vypracovávali prostě úkoly a odevzdat se mohli v C-čku nebo v Javě. A mě samozřejmě Java líbila, že je taková jednoduchá, jak jsem to psal v Javě. A to šlo třeba první 3 týdny, tak jsem ty úkoly odevzdal a na tom testovacím serveru to prostě prošlo. A potom ten 4. už jsem prostě nebyl schopný v té Javě napsat. Říkám, to snad není možný, tak jsem si prostě vzal C-čko, napsal jsem to a na první pokus to prošlo. Říkám, tak to je prostě jasný. Takže jak paměťově, tak i prostě jakoby výpočetně ten jazyk, ono je to logický, logický. Není to logický pro lidi, kteří to neznají, ale jakoby to C-čko se kompiluje na danou platformu, takže to zatímco ta Java běží v nějakým virtuálním stroji. Takže běží nativně v podstatě pod tím kódem toho stroje. C-čko. Takže mnohem rychlejší. No, šanci být efektivnější. Kdyby si měl, já vím, že snad v C-čku běžely i některé webové stránky velkých českých vyhledávačů, že ten kód, který v podstatě se generoval, tak dělalo samotné C-čko, HTML kód potom na web. Myslíš si, že C-čko v budoucnu třeba bude hrát roli i pro webové služby, protože dneska rozdíl mezi aplikací a webem už pomaličku se začíná stírat, a což je i dobře. Myslíš si, že pořád na pozadí může stát takový, když to řeknu, moloch, jako je C-čko? To si právě úplně nemyslím. A je to daný podle mě jednou z věcí, o kterých jsme se právě bavili, a to je nedostatek těch vývojářů. A myslím si, že C-čko je zrovna jeden z takových složitějších jazyků a těch vývojářů je taky málo, kteří ho jsou schopní napsat dobře, aby prostě tam nevznikaly nějaký memory leaky. Takže když se podívám na ten trh, tak jako PHP vývojářů je poměrně dost, proto i my jsme si vlastně svým způsobem vychovali všechny vývojáře až na jednoho vlastně z PHP vývojářů. Takže si myslím, že úplně asi takovýhle převrat nenastane. Byť mně by se to líbilo,
ale pořád jakoby koupit to železo je asi levnější, než sehnat toho kvalitního člověka. Takže se to napíše v horším jazyce a dožene se to tím počtem serverů. Jak vypadá taková výchova programátorů? Dokážeš to aspoň malinko přiblížit, jak ten proces vůbec celý vzniká, probíhá a jaký je cíl? No, třeba na té iOS aplikaci vlastně, kterou jsem původně začal dělat úplně sám, tak vlastně ten, to přijímání nových členů do toho týmu vypadalo tak, že jsem prostě přišel do toho svého webového týmu a tam jsem se zeptal, kdo by o to měl zájem. Že to je zajímavý, že se ty lidi mají možnost naučit něco nového, že je to úplně něco jiného, že to už je bude bavit. Mm-hmm. A to mi prostě zvedl ruku jeden člověk, tak toho jsem si k sobě vzal, teď jsme spolu na tom začali dělat. Já jsem mu doporučil nějakou literaturu, ukázal jsem mu ten kód, řekl jsem mu, že se může chodit ptát. A myslím si, že to je zase takový, jakoby, že dostal doporučení, kudy se vydat a pak dostával zpětnou vazbu, ale jakoby ten člověk to většinou musí vydřít sám stejně. Jo, byť prostě je samozřejmě jednodušší mít někoho, koho se můžu zeptat, kdo mi s tím pomůže, ale furt jakoby ten člověk do toho musí dát nějaký svoje úsilí. Nejde to tak, že bych přišel a takhle bych ti to nalil do hlavy. To bylo hezký. Bylo by to skvělé, že jo. Ale... Co frameworky? Spousta... uživatelů, majitelů firem, když se rozhoduje, jestli si pořídit vlastní aplikaci a nebo jít do nějakého uceleného řešení, které už existuje, potom řeší otázku typu udělat to pro jednu platformu, pro všechny, vyvíjet to v nativním kódu, který je pro tu danou platformu, to znamená na každý mít tým, protože pro ty jednotlivé platformy zase jsou jiné programovací jazyky, nebo vzít nějaký framework, který to zase vezme, zkompiluje, nefunguje tam úplně všechno, protože ty nejnovější verze třeba Androidu nebo iOS nabízejí zase různé vychytávky, které ty kompilátory a frameworky ještě nenabízejí. A čemu by si dal přednost? A kdy se vyplatí sáhnout po nativním programování a kdy už po tom frameworku? Myslím si, že to je hodně daný velikosti jakoby toho projektu a tím, jak to ten člověk jakoby vidí do budoucnosti. Možná dokonce by se dalo říct, že třeba cokoliv může začít na nějakým jako jednoduchým frameworku, třeba jako takový ten proof of concept, jako dokázat, že ta moje myšlenka není blbá a zkusit to rozvíjet. Ale většinou tady ty věci prostě, které jsou pro všechny platformy, já nevím, třeba vím, že se dá psát v JavaScriptu třeba ty aplikace a tak, ale jakoby z toho telefonu jednak člověk nikdy nedostane ten maximální výkon, jako z toho nativního jazyka. Většinou nemůže použít úplně všechny ty nové věci. A jako třetí hlavní věc si myslím, je, že ty aplikace by neměly být úplně stejný. Protože každá ta platforma, ať chceme nebo ne, tak je jiná. Ty uživatelé jsou zvyklí na trošku něco jiného. Takže myslím si, že pro dlouhodobý veliký projekt to nejideálnější, co člověk může zvolit, je nějaký sdílený prostě jakoby core, jádro prostě, funkcionality, který bude třeba na obou platformách a potom tam dělat jenom takovej ten předek v té aplikaci. Takže jsou prostě takové ty hybridní aplikace? Nevím, jestli úplně hybridní, myslím si, teď si s tím pohráváme, jakoby, že se to dá udělat i v tom nativním jazyce tohle. Se dají převádět ty jazyky mezi sebou a tak. Takže to si myslím, že nebo teď jsem přesvědčený v tenhle okamžik, že to je ta cesta, ale jak se člověk mění a přemýšlí nad tím jinak, tak třeba když se mě zeptáš za rok, tak ti řeknu něco jiného. Dobře, děkuji. Co by si třeba doporučil nám, ať si to ukážu na konkrétním příkladu. My jako Svět Androida jsme webový portál s milionovou návštěvností a už před 5 lety jsme jako jedni z prvních měli aplikaci, která byla speciálně jenom pro čtení našeho webu. Takže ta aplikace nedělala v podstatě nic jiného než web, akorát byla mnohem rychlejší, protože byla psaná v nativním kódu a stala mnohem více práce a ti Java vývojáři se scháněli mnohem těžčejc než u toho PHPka, v kterém běží zbytek našeho portfolia. A v tuto chvíli jsme ve fázi, kdy aplikaci budeme vypínat. To z toho důvodu, že zastaralá, neaktualizovaná, neodpovídá dnešním nárokům. Sehnat Java vývojáře je mnohem těžší než právě toho PHPkového a i ti špatní jsou dobře placení. Takže v tuto chvíli, přestože naše aplikace je nedokonalá, každý den ji používá hromada lidí, tak ji budeme muset vypnout. Je to sice špatné, ale z dlouhodobého hlediska je to
a asi to nejlepší, co můžeme udělat. Co by si v takových příkladech doporučil? Představme si, že máme jiný webový portál, který se rozhodne svůj obsah rozšířit a přiblížit co nejvíce lidem, ať už je to u vás v LifeSportu, což je v podstatě obdobná záležitost. Vy se snažíte přinášet ten obsah lidem do kapsy, aby měli co nejrychleji, protože ťuknout na aplikaci, na ikonku je relativně mnohem jednodušší, byť dneska Chrome už nabízí možnosti uložit si na plochu v telefonu, kliknout a všechno máš už hotové, ale ten nativní kód pořád v tom telefonu běží rychleji, HTML5 nenabízí takové vymoženosti úplně pro všechny, jako je offline čtení, nebo uložit prvně do offlineu, potom někam odeslat, ona to nabízí a není to tak rozšířené. A co by si třeba doporučil konkrétně nám nebo nám podobným webovým projektům? Má pro nás vůbec smysl investovat několik, a to se budeme bavit asi o stovkách tisíc, a do vývoje té aplikace a sám si říkal, že to není vyvinout, ale je to vyvinout a starat se. Takže je to průběžná investice, která určitě není malá. Já myslím, že nejdůležitější asi je položit si tu otázku, co budu chtít, aby to splňovala ta aplikace. Jo, pokud budu chtít třeba ten offline, budu chtít, aby ty uživatelé měli fakt jakoby příjemnou odezvu, aby tam mohl používat nejnovější vychytávky třeba toho systému a tak, tak bych se vydal samozřejmě tou nativní cestou, pokud jsem ochotný jakoby do toho investovat ten čas, protože ono to i samozřejmě trvá díl, ty peníze a prostě to úsilí sehnat ty lidi a starat se o to. Pokud by mi šlo jenom o to dostat prostě ten obsah jakoby k těm uživatelům, tak si myslím, že bych volil nějakou buď hybridní nebo dokonce právě webovou. Dobře, děkuji, to je skvělé. Myslím, že uvažujeme úplně podobně. Když jsme u těch financí, finance jsou něco, co hýbe ekonomikou mnoha států. Dokázal by si říct, kolik si dneska vydělá průměrný programátor? A teď nemyslím tebe, aby si neprozrazoval nějaké osobní věci, ale kdybychom měli někoho motivovat, kdo teďka na nás kouká a říká si, tyjo, čím já budu? Budu prezidentem, nebo budu letcem, nebo budu programátorem, tak uživí programátor v pohodě rodinu, i kdyby třeba manželka nepracovala? Určitě. Jako ono říct, kolik bere programátor, je strašně těžký, protože těch programátorů nějaký průměr aspoň. Spousta. No průměr já si taky neumím představit, jako kolik je průměr. Dobře, tak rozhodně nebere minimální plat, že jo? No, to asi ne. Pokud to můžu stáhnout k průměru jako klasickému, republikovému, tak si myslím, že většina programátorů je prostě nad ním. Fakt jako hodně nad ním. To jsem moc neprozradil, protože je málo kdo ví, který je průměr. Jo, tak já nevím, já myslím, že pražský průměr je asi 28 tisíc, nebo něco takového, 29 tisíc. Něco takového, jako nevím si představit, co by ten programátor jako dělal, aby bral prostě třeba 28 tisíc. My třeba, co máme informace, tak protože ten hlad po těch programátorech je opravdu obrovský, tak pro opravdu schopného programátora není problém dostat se na stovku. Myslíš, že to je pravda? To si myslím, že je úplně reálný, protože... Pokud vás to třeba zajímá, to já si myslím, že to můžu klidně prozradit, protože to je hodně stará informace, tak jestli se nepletu, tak já jsem do LifeSportu v podstatě nastupoval na vysoký ještě a nastupoval jsem tam vlastně za 35 tisíc. V podstatě měl jsem nějaké jako zkušenosti, ale malý, jo, tak pro porovnání prostě ten nástupní plat je jiný. A tím, jak se prostě člověk vzdělává a zdokonaluje, tak si myslím, že ruku v ruce s tím jde potom ten plat. Kdyby jsi měl vybrat, jestli zůstat freelancer na volné noze, kde máš veškeré ty negativa i pozitiva, ať už podpory státu nebo neplatičů faktur a dalších záležitostí, s kterýma se potkává každý podnikatel, anebo si vybrat takovéto pohodlí kvalitní firmy, která tě udělá všechno tohle za tebe a ty se budeš moct věnovat už jenom tomu programování. Ta první stránka je o tom, že ty máš pozitiva i negativa, ale potom může přijít ta smetana, ale taky nemusí. Když jsi v tom korporátu, málo který korporát, nevím, jak je to u vás, ale málo který korporát. Dobře, nejste korporát, ale málo která velká firma vám nabídne, nebo ti nabídne takové podmínky, aby se mohl cítit natolik svobodně jako ve vlastní firmě, ale natolik komfortně jako v záštitě nějakého většího subjektu. To si úplně třeba nemyslím. Jakoby ve chvíli, kdy děláš v nějaký jakoby pěkný firmě, příjemný, třeba jako je LifeSport, tak... tam jakoby sdílíme zpětnou vazbu prostě oběma směry, takže my jako vývojáři můžeme prostě do té aplikace poměrně hodně zasahovat, jednak ji vyvíjíme, takže prostě to stojí na nás, co tam ve výsledku bude, že jo.
A druhá prostě, když ten nápad je třeba dobrý a chceš ho tam dostat, nebo si chceš zkusit novou technologii, protože jsi přesvědčený o tom, že to může přinést nějaký jakoby benefity firmě, tak proto je vždycky prostor. Dá se říct, kolik pro klasické komerční užití, abychom se dostali vůbec k nějaké záležitosti, co se týče biznesu. Když jsem třeba malý pivovar nebo malý podnik, kde čepujeme pivo a chtěl bych si udělat jídelní lístek ve formě aplikace. Je to ideální způsob a kolik by v podstatě takováhle aplikace mohla stát? Protože dneska aplikaci chce každý, dneska je to trend. Dneska možná lidi ani neví, proč to chtějí, ale chtějí to, protože slyšeli, že aplikace je cool. A když nemáš aplikace, tak prostě nejsi cool. Jako když nemáš Škodovku a když nemáš iPhone a když nechodíš v Crocsech a ve spoustě dalších trendy záležitostech. Takže... Ježiš, já jsem úplně mimo. Přesně tak. A jak je to s těma aplikacema? Když se na nás teďka dívá druhá stránka toho biznismena, tak je mi jasné, že to pole může být, ten rozptyl může být strašně široký. Ale od kolika se dneska dá pořídit slušná aplikace a jestli ten uživatel, ten biznismen ví, že ho to zrovna tolik bude stát? Kolik si mají připravit ve svém rozpočtu, třeba takový pivovar, aby měl jednoduchou aplikaci, do které se bude každý den vnášet lístek, on si ťukne, objeví se to na kase, tím to končí. Jo, vyloženě prostě... jednoúčelovou aplikaci. Platební systém pro celou restauraci, jakoby. To si myslím, že je poměrně jakoby větší aplikace, jo, takže to si myslím, že se pravděpodobně, pokud to nebude z nějakého frameworku nebo předpřipravený, ale bude to šitý od začátku na míru, tak se to do 100 000 určitě nevejde. 100 000 to nevejde? Myslím si, že ne. Teoreticky, kdyby ten businessman měl štěstí a šel na nějakou školu, kde najde někoho, koho to baví, tak bude mít, jako jsem hodně vyhráno. Protože na školách většinou ty lidi, i včetně mě, se o to zajímají, o to, co dělají. A prostě jsou ochotní to dělat za úplně jiný peníze, než je prostě normální jakoby plat pro ty lidi, kteří se tím potom živí. My jsme tohle třeba zkoušeli, ale najít si studenta, který udělá aplikaci, je sice strašně krásné, ale může taky velice rychle pominout. Jo. Protože kvalita toho kódu je úplně někde jinde. A co se týká spolehlivosti, tak samozřejmě v tom věku a člověk má úplně jiné starosti a spíš jsou to holky než dolky. A když se podívám potom na velké firmy, tak ty spíš posílají svoje kódy a dělají aplikace pro zahraniční trh. Co by si doporučil tomu českému biznismenovi a jak vůbec jako k tomu přistupovat? Jestli se teda pojat po alternativě, anebo jestli přemluvat toho studenta? Přemýšlím, jestli jsem vůbec jako dobrá osoba na to se ptát. Mě spíš zajímá tvůj osobní názor, protože to vidíš z té druhé strany. Vidíš to z pohledu kódu, takže vidíš, kolik je s ním práce a co všechno je potřeba, protože spoustu lidí to vidí z druhé strany a mají kolikrát i naivní představu. Myslíš si, že za 5 000 dostanou aplikaci, která bude fungovat úplně na věky, a to tak samozřejmě není. Právě že tím, že jsem z druhé strany, tak mám jako takový zase zkreslený to myšlení, si myslím. A spíš hodně. Horší myslíš, jako že na to budeš přistupovat více pedantsky? To si nejsem úplně jistý. Třeba vím, že kdyby pro mě je to strašně těžký jakoby někomu poradit, protože se neumím vžít do jeho situace. Já kdybych měl ten pivovar, tak si ji napíšu sám tu aplikaci. Jo? Takže pro mě je to strašně těžký vymýšlet nějakou radu, když nejsem schopný se do toho člověka vžít. Nikdy jsem to neřešil, pravděpodobně asi nikdy nebudu řešit, že budu chtít jakoby po někom, aby mi to externě vyvinul. Vím, že to není úplně jednoduchý, protože Lifesport se o to snažil poměrně dlouho. Nechat si jako vyvinout tu aplikaci od někoho externího, spolupracovali jsme prostě s nějakýma lidma, většinou to jako selhalo a to, že jsme se rozhodli si to vyvinout u nás, vlastně vychovat si ty lidi a začít to vyvíjet u nás, tak to byla úplně prostě jedna z posledních jako variant, která si myslím, že nakonec vyšla strašně dobře, ale to... Já vím, že jsem ti pořád neodpověděl na ten tvůj dotaz, nevadí. Ale... Pořádku. Fakt je to pro mě těžký, no. Zkusil bych asi sehnat možná nějaký jednoduchý framework, někoho, koho to bude bavit a udělá to na něm, pravděpodobně. Kdybych chtěl mít jakoby nízký náklady, tak bych určitě šel tou cestou, že dneska je spousta jako toho kódu hotová, byť v nějaký kvalitě... Samozřejmě potom to bude hůř spravovatelný. Jo, vždycky to je něco za něco. Jo. Nemůžu očekávat, že za jakoby
malou investici časovou a finanční dostanu něco úplně super, ale třeba mě to bude stačit na ty moje jakoby základy. Poslední otázka. Výhody mezi externě najímanou firmou na programování aplikace, výhody, nevýhody a to samé, když si budu vytvářet vlastní interní tým. Všechno má svoje pro a proti. Ty jsi pravděpodobně nevyzkoušel, ale když děláš nějaké svoje aplikace, tak víš, jaké to má výhody. A když děláš v podstatě v týmu ty aplikace, jak to vnímáš ty jako vývojář? No to je zase třetí bod, si tam jakoby přidal tím úplně posledním dotazem. Já myslím, že mezi externí firmou, která zpracovává tu aplikaci a jakoby tím interním týmem je ohromný rozdíl v tom, že vlastně musíš tu externí firmu přesvědčit o tom, co děláš, proč to děláš, co je pro tebe důležitý. Takže v komunikaci hlavně. No, jednak v komunikaci, vnímání toho projektu a vůbec celý té firemní kultury, zatímco když to děláš u sebe, tak většinou ty lidi jsou prostě na stejné vlně. To asi ani jinak nejde, aby spolu jako denně potkávali a vycházeli jinak. Tak je to mnohem jednodušší jakoby, to sdělení toho, co vlastně chceš dosáhnout, proč to má být takhle. Takže myslím si, že hodně v tom přesvědčení a pro mě třeba jako pro člověka, který má možnost jakoby dělat furt na té jedné aplikaci a jít hodně do hloubky a zajímat se o věci, jakoby fakt hodně detailně, to je to slovo, který jsem si neuspomenul, tak je třeba nepředstavitelný, že bych dělal právě v nějaký externí firmě nebo v nějaký zakázkový, kde prostě každou chvíli dostanu jinou aplikaci, teď se jí pověnuju, pak ji zase pošlu pryč. Byť to může být zajímavý, že furt začínám dokola, ale zase furt začínám dokola, že jo. Takže jakoby nemám šanci si sáhnout někde pořádně hluboko a fakt si osvojit ty jako pitelný základy. Dobře, Pavle, já moc díky, že jsi přijal naše pozvání. Já dám teda ještě poslední pozdrav na kameru. Pokud chcete, abyste byli v budoucnu úspěšní nebo aby byly úspěšné vaše děti, tak rozhodně jim kupte nějakou elektroniku už na začátku, ne proto, aby s ní zlobili, ale proto, aby mohli rozvíjet svoje programovací schopnosti, které potom, kdo ví, třeba to bude další Facebook, bude to další aplikace live sportu anebo něco užitečnějšího v pohledu umělé inteligence. Takže tolik pro svět Androida, Pavel a programování. Díky. Taky děkuju za pozvání.